Zdar! Kurňa, jak ty to? Čimčo, přemýšlej. Kdyby si skoupil toho indiánka a koupil si brambory, mrkvu a tak, kam bys toho indiánka v košíku umístil? No nedá si ho vůbec úplně na spodech. Takže on zapomněl bez tak, že tam veze indiánka. Už to nevadí. Super malej, super malej. Zdar! Jak to, že nastává ve 4 hodiny? To tam To znám, ty jsi kulišák a děláš na skláry. Už tu 2 hodiny čekáme. Jo, to znám. Říkej, opět jsem tam. On nikdy nezaspal. Všichni já už o půl paté dělal řízky a všechno. O půl paté. Je, jaká paráda. To musím zakomentovat. Ukaž to, jak jsi tak hovno, že? Kurva, kde to mám dát, ty vole? Natáčka jsem tady něco dej. Když párky tady to vyhodí. A tak... Drží, ale dobře, bych to vyhodil. To mám. Jak takového indiánka mu prodali. To neviděl. Ty párky tady vždycky. Pozor, teď. Ne, to ruku Jaká ruka, to tam bude natočený taky. No? Když tam máš samej motorek. A jo. Jedem? Jo, Ondro, zapomněli se na vysílačky letos. No? Já jsem nevěděl, že jede ještě, vole. Já jsem to ptal včera Jardy, Jarda nechtěl vysílat, tak jsem říkal, přijdu na to. Když potom řekl, že jedeš, tak jsem zapomněl. To je jak jsou naplnění. Čimča? No. Tak mají polštář. Čeku plný. Jo, taky. Taky. Ukáž, otevři to. No jo, nevezete lehátko, pumpu, krv. To mám prázdný. Dáme Šimček polštář a bude to plný.